je výkon rozhodnutí. Takže mohli byste nás poprosit, abyste opustili místnost? Čau čau, hele, no prostě přišli jsem před chvilkou, ta jednotka jejich místní, vole, typičky z toho magistrátu dvě. Nějaký husak, ty hezký maminky, vole, co se stavilo ty děti, vole. Vždycky mi líbilo, vlastně bylo taký první jednání dole, líbilo se pan Němčok, jak se nedal, že jo, takže teď se čeká, co bude dál. A já vám, pane Němčoku, děkuju, protože doufám, že můj desetiletej syn do takových podniků, jak vy jste tady zřídil, chodit nebude. No, otevřít 8 a zavřít 10 večer, to bylo vaše jednání. Keep your cool. Vůbec to, kdo by se házel hrát na stěnu, tyhle. Myslím si, že je tady důležitá věc, že tady vzniká spousta hodnot, spousta kapel mladých, které může zahrát, který možná můžou ovlivnit další průběh. Vznikají tady desky, prostě vznikají tady se skupení lidí, které by nevznikly, a to jsou důležité věci, to mě na tom sere, že to nezaniká. A zase to šlo po starým a ještě navíc potom dovoloval, aby se tady v létě dávali stolečky, židličky přestože neplatili. Do 6 hodin, přesně do 6 hodin to se trvalo. 6 hodin se muselo dát dovnitř. Večer. Já si to pamatuju, já jsem se podíval. 10 hodin. 10 hodin jsem je polejvala, aby o tu žlutá. Jo, to jste byla vy. Ano, já se k tomu hrdě přiznávám. Hrdě ještě. Hrdě. Protože to jedině trošku pomáhlo. Jste hrdá na tohle. Na to jsem hrdá. We're going in now. Každopádně, když tohle skončí, tak se nejde něco jiného, že? Vždycky to tak bylo, ale je tohle zaběhlý a bude to škoda, každopádně, no. No tady je fajn studio a už má to jméno, že jo? Nebo to jméno hlavně. Prosíme všechny tady, aby opustili prostory a nemařili výkon rozhodnutí. Já s vámi nebudu tady o tom debatovat. Proto prosím. Tady je zábradlí, ale tady nemůžeme projít.